Dobrý den, zdravím vás u svého dalšího videa a budu tady recenzovat Parkside úhlovou brusku, aku úhlovou brusku, nebo teda lidově aku flexu. Jenom z začátku bych chtěl říct, že ta úhlová bruska flexa si prošla nějakým faceliftem, nějakou modernizací. Tady to možná není až tak moc vidět, jo. Ale ty verze jsou vlastně B2 a B3. Ono to vlastně ještě neodpovídá, protože mezi nimi byla ještě jedna verze. Když začnu těma starýma. Ty jste si mohli koupit, asi třeba, tohoto bylo konkrétně minulý rok kupovaný, a tohoto je 115 kryt. To znamená, že jsem dát jako touč pouze 115 mm, nebo vojetej 125. Úprava úhlu toho krytu se prováděla takhle, jak to asi znáte. Kryt jste si mohli samozřejmě sundat a pak tam strčit nějaký lamelák a tak dále. Ta úhlová bruska, obě dvě mají rychlostní regulaci. Přičemž šestka je plný knedlík. Bohužel tady u té brusky byl docela znát při řezání a tak dále její nízký výkon. Původně jsem chtěl, už jsem málem říkal, že tahle je taky nevýkonná, ale svým výkonem mě docela překvapila. Když ji porovnám s úhlovou bruskou, aku úhlovou bruskou nebo aku flexou, co máme v práci, je to bezkartáčová od Makity, která je vážně dobrá, tu můžu doporučit, tak tahle ta vzhledem té ceně si vede velice dobře. Tyhle ty starší, ty si až tak moc dobře nevedly. Bylo to opravdu jenom na občasné uříznutí něčeho hrozně malého. Jakmile jste zatlačili, ona se vám vypnula. Ona se strašně rychle se přehřívaly. Pak vlastně měla menší facelift, to dostala kryt, který je takovejhle, ale jenom byl červený. No a tohle to je další facelift. Jo. S tím dalším faceliftem, bohužel, odendali, nebo přidali spíš, to je takový zloubky, takže ten kryt musíte mít takhle, když tam tu flexu dáváte. Jo. Tak do toho to uklidit. A můžete si koupit buď to verzi nebo balení bez baterie, nebo s baterií a s nabíječkou. Když si koupíte bez baterky, tak dostanete takhle, jak to je, plus teda kotouč. Uhlová bruska, bedna, rukojeť, klíč na matici a kotouč. Přesnej. Dřív jste dostali 3 mm. No nevím, jako k čemu to je. Jo, to nevím, k čemu to je. K řezání to není. Když si koupíte verzi s baterkou, nebo respektive balení s baterkou, tak k tomu dostanete ještě nabíječku a 4 Ah baterku. Takhle ji dostanete. Kdybyste si chtěli maximalizovat svoje balení, tak si tam strčte ještě jednu přímo na stroj. Ono se to vejde. Jo? Pro maximalizaci balení. Kdyby vás, nedej bože, napadlo koupit si bez baterky, že ušetříte a že použijete tuhletu malou 2 Ah hodinovou, tak vám rovnou říkám, nepoužívat to s touhletou 2 Ah hodinovou. Ne. Jo, tady vidíme 2000 mAh, čili 2 Ah hodiny. Tu ne. Používejte ji pouze s 4 Ah hodinovou. Ta flexa má hrozně velký odběr. A ta 2 Ah hodinovka za prvý, na to nebudete mít vůbec žádný výkon, ten motor nebude mít vůbec žádný výkon. To napětí půjde strašně rychle dolů na té baterce. Za druhý vám to nic nevydrží, neutáhne nic. Za třetí, jestli už s tím něco uříznete, tak možná uříznete, ale ta baterka půjde strašně rychle do kopru. Jo. Opravdu flexa jedině se 4 Ah hodinovkama. S těma těma velkýma stojí 800. 2 Ah hodinovka stojí 400. Nabíječku dostanete
3,5 ampérovou. To znamená, že tu 4 ampér hodinovku vám nabije za nějakou hodinku a něco. Z 0 na 100. Jo. Performancům se dávají ještě 4,5 ampérový. Ampérový nabíječky a ty nabíjejí trošku rychleji, mají i větráček. Tady je teda naštěstí velice tichý. Tak, se přesuneme k té samotné rozbrušce, flexe, uhlové brusce a tak dále. Máme tady matici, tady to mě trošku zlobí, tady ten čudlík na to zastavení, jo. Trošku mě zlobí, že se dá trošku hůř zmáčknout. Tu matici, tu máte standardně jakoby dvoustranou, jo. Že ona má z jedné strany výstupek a z druhé strany má prohlubeň. Když tam dáváte, ať už to je řezný kotouč, ať už to je nějaký diamanták, ať už to je lamelový kotouč, tak tu matici dáváte tou prohlubní, tou dírou směrem ke stroji. To znamená tím vylezlým nahoru. Změna je, když tam dáváte tlustej zahrubovák 6,4 mm, tak v tom případě dáváte tu matici tím vylezlým směrem ke stroji. V žádným jiným. Jo? Pouze u tady těch tlustej zahrubováků. Matici nikdy neutahujeme klíčem. Vemu si kotouč, dám ho tím plechem, takže i písmenkama ke stroji. Jo, ono není zaostřeno. K tomu stroji, tím plechem a těma písmenkama. Musím být na středu. Takhle to utahovat nebudu. Takhle ne. Takhle. Matku tím vybráním ke stroji. A pak se ji pokusím chytit. Tady u toho Parkseira to jde docela dost blbě. Jo, a občas si s tím docela dost často hraju. Jo, jsem tam. Kotouč je správně. Můžu ho utáhnout. Utahuju ho takhle. A můžu pustit brzdu. Kotouč nikdy, opakuju, nikdy neutahujte tím klíčem. Takhle ne. Ne. Ne, ne, ne. Ty. Vždycky se kotouč utahuje samozřejmě zabržděný a jenom takhle v pohodě rukou. A pak vám jde i krásně povolit. Když to utáhnete dobře, tak to normálně rukou, tak ho i vždycky povolíte rukou. Jo? Tak to je k tomu. Líbí se mi, že tady do té hlavy strčíte samozřejmě z jedné strany, z druhé strany, ale i ze zhora. To se mně líbí, to moc flex nemá. Bezpečnostní spínač. Vlastně jsou flexy, které už dneska mají pádlovej. Bejvávali flexy třeba s čudlíkem a takovým posouvátkem. Běžně jsou flexy s takovou kolíbkou třeba. Tady ta má posunutí takhle a pak ještě kolíbku. Když se podíváme z profilu, že posunují doprava, protože jinak to neudělám. Doprava, posunu dopředu a když tyka pustím, tak on se zase vrátí. Musím ho posunout dopředu a takhle vyhnout. A jak mluvím, takhle cvrnknu, tak on se vrátí. Bezpečnost. Tohle se mi na tom líbí. Tady samozřejmě chlazení motoru. To nezakrývejte. Ono to ani moc nejde zakrýt, když to používáte. A tady je výkonová regulace. Pozor, ne rychlostní, ale výkonová. To si ukážeme. Sem strkáte baterku do těch lyžin, 4 ampér hodinovou pouze, a máte ji tam. Vždycky, než strčíte baterku, tak si radši ověřte za prvý, že máte vypnutý spínač, a za druhý, že vám tam dobře drží kotouč. Jo? Tak. Jak už jsem říkal, tady ta novější, ta s tím stříbrným krytem, se mně zdá, že je o něco výkonnější, takže my si samozřejmě, je to jako Raffaello, řez dá za více než 1000 slov, my si to ukážeme. Tak jsme zpátky u videa, přesunuli jsme se tady ke svěráku a
Já ten svůj test udělám na požadavky lidí, kteří mě o to žádali. Udělám následovně. Mám tady baterku s číslem 1, to vám ukážu, jak se dělá s různýma kotoučema. A potom s baterkou číslo 2, která je čerstvě nabitá z nabíječky, abyste mi věřili. Změříme si k ní i multimetrem potom, to ještě nevím, jestli změřím. A s tou uvidíme, kolik řezů nám ta baterka dá. Mám tady různý materiály, můžeme si s tím zkoušet, můžeme si s tím hrát. Takže jdeme na to. První, nejčastější bude řezný kotouč. My si ho necháme až na potom, protože s ním budeme potom hodně horlivě řezat. Takže nejdřív vyzkoušíme například od Parkside řezný kotouč. Já tady jak se sem dostal tady ten? Je to 1 mm, 125, naprosto ideální. Pozor, udělal jsem na něm zub. Nevím, jak ten zub vzniknul, jestli to je pouhý odlomení, nebo jestli ten kotouč byl takhle namáhaný. Nevím, jak ten zub vzniknul a proto ten kotouč nebudu používat. Naštěstí mám ještě jeden. Mám tady ten a je to bez žubka. Takže si ho upneme do nástroje. Máme tam tuhle tu podložku vodící. Vezmu si kotouč. S trochu štěstí i zaostřím. Kotouč tím kovem a písmenkama ke stroji. Ono, když hledáte obráceně, tak ono se nic moc nestane, ale je dobrý tohoto dodržovat. Matici. Tím vybráním dolů a tím výstupkem nahoru. Chytím si ji. Kotouč je dobře. Jo, teďka zmáčknu knoflik. Otáčím s tím, on se někdy, teďka se chytil, je to vidět. A utáhnu si kotouč. Takhle stačí. Neutahuj toto festově, není to potřeba. Nastavím si kryt. A přidělám si madlo. Teďka ověřím si, že vypínač je vypnutý a můžu vložit baterii. Tu samozřejmě, která je teďka pro to naše testování obyčejný. Jo? Na jedničku to nic moc neudělá. Ale já udělám ještě dvě věci. Rukavice vy si vyloženě brát nemusíte. Rukavice můžete a nemusíte mít. To je vesměs jedno. Nebo jedno to není a já mám rád, když někde flexím. Ovšem, co si vždycky vemte, tak to jsou brýle. Neber do ruky flexu, aniž bys měl brýle. Nikdy, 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 nikdy. Takže brýle nasadit. A teď se můžeme přesunout k nějakému testování. Já jsem se tady vzal takovouhle šerednou vorezlinu. Takže si ji vložíme do svěráku. A můžeme si ji ufláknout. Ukážeme si nyní, jak se řešit flexou. Mám tady normálně takovouhle pásovinku a chci ji fiknout. Mám jednu velkou, chci dvě a ještě šerednější. Takže řezání flexou, to madlo si utáhněte, jinak ono se vám bude povolovat a takhle si povolíte, takhle flexu, jo. Tak se trošku víc utáhněte. S tou flexou já chci takhle jezdit po tom povrchu. Mám to zaostření? Jo. Nikdy nebudu řezat takhle. Nebo takhle to se to jako taky dá, ale bylo tam dvě věci. Za prvý vám to bude víc skákat. Za druhý to bude víc vibrovat. Za třetí bude vám rychlejc ubývat kotouč. A za čtvrtý už jsem zapomněl. Je to náchylný k tomu, že vy budete takhle někde v půlce, pak se třeba někde sebou škubnete, ten kotouč v tu chvíli se začne ohejbat a on se rychle otáčí, tak vám prdne.
A věřte mi, když vám prdne kotouč, není to žádná sranda. Mě už rupnul, co to bylo? Byla to 180 nebo 230, nebo co to bylo? Byl to nějaký hrozně velký kotouč. Mě rupnul a v té chvíli jsem byl fakt strašně rád, že to nešlo na mě. Jo, protože to udělalo ten jakoby ústřižek, ten jakoby ten úlomek udělal normálně dírku do betonové zdi. Beze srandy. On je to hrozně rychlý, bacha na to. Jo? Takže pokud možno spíš jezdit takhle po tom povrchu, nejezdit takhle. Kdyby náhodou někoho, řeknu to, už bohužel řeknu nějakýho vola, napadlo řezat takhle, tak to nikdy nedělejte. Ten kotouč jde takhle. Takže za prvý vám bude hrozně skákat, za druhý se vám lokne, jako by se vám tam zasekne. V té chvíli vás to odhodí, prostě vás to odhodí pryč a v lepším případě vás to jenom odhodí, vy si rozbijete držku, když spadnete, ale v horším případě se vám roztrhne kotouč. Takže takhle, proti srsti, nikdy neřezat. Vždycky takhle, aby ta flexa tahala jakoby od vás. Jo? Já jsem teda samozřejmě pravák, ale ono i hodně leváci s tím takhle řežou. Takže jo, a snažte se bejt samozřejmě ze strany, kde je ten kryt. Občas to nejde. Takže já se to ještě tam malinko posunu. Pokud chcete, ještě jedna věc. Pokud já tady bohužel nemám nějaký malinký kotouček. Pokud chcete udělat nějaký hodně přesný řez, hodně přesný, a to je jako fakt na milimetry, tak to mě naučil náš pan zámečník, který je hrozně šikovný. Vemte si vojetej kotouč, který je malinký, protože on za prvý se s ním líp trefíte a za druhý se takhle nevlní, jakoby. Jo? S tím malým kotoučem si předrážkujte a pak teprve si vemte velký a tím vyloženě odebírejte. Ale to je jenom to přesné řezání, jo? Takhle to schválně můžu ukázat. Řekněme, že teďka mám malý, už hodně vojetej kotouč. Řekněme, že jo. Nastavím si teda vyšší rychlost. Udělal jsem si tam takovou tu vodící drážku. Teďka si prohodím kotouč, dám se tam ten větší a už to můžu projíždět. Aby to tadyhle skákalo, je to vidět. Já jsem si to nechal trochu delší. Aha, ono to tady. Jo, aha. Podívejte se na to. Hele, on to někdo ustřih křivě. Tak jo, takhle to bude lepší. Ten Parkside kotouč, s tím se dá řezat. Dá se to, jo. Ale samozřejmě jsou značky, které jsou o hodně lepší. A ten knoflík furt ho hledám tady, nevím proč. Takže si tam dáme nějaký lepší kotouč. Opět, povolil jsem to normálně rukou, jo. Bohužel v rukavicích se to prohazuje celkem dost blbě, ještě když jsem tady takhle naštelovaný, abych byl na videu. Tady ty třeba modrý grindingy jsou docela dost dobrý. Jsou teda tvrdý, jo, takže vám někdy budu trochu odskakovat, ale skoro neubývají. A hlavně odebírají dobře. Jo? Pak ještě jsou bacha na to. Grinding ještě potom dělá takový oranžový, ty jsou jolly, se jmenujou. Jo, opět, toho rukou jsem to utáhl, jo. V pohodě rukou. Tak ještě má takový oranžový jolly a ty, jako, to je takový univerzál, je to plast, ocel, já nevím, snad i dřevo, nebo já nevím, ale prostě s tím nic moc kloudně neuříznete, s tím jolly, jo. Tady ty modří jsou lepší, samozřejmě je to na vašich preferencích, můžete třeba kupovat, můžete třeba kupovat tady ty magii, je to na vás. Takže tohle je grinding a s tím se řeže o něco líp.
Samozřejmě bylo to tam už jakoby z poloviny předříznutý, já jsem toho jenom využil a viděli jste, že odebíral o hodně rychlejc. Jo, samozřejmě nastavení bylo furt na šestku, na menší ani nemá cenu řezat. A teďka ještě ukážem ty ostatní kotouče. Takže máme tady třeba lamelák. Ten opět lamelák do těch starších nešel strčit přes ten kryt. Do té novější už ho jak tak narvete. Jakž takž. Bacha na to, v návodu nepovolujou použití lamelového kotouče. Já nevím, ten kryt vyráběl nějaký vůl, jo. Kdyby si odpustili tady tu spodní polovinu přivařenou, úplně ji vynechali a jenom tady tu hranu takhle zaoblili dovnitř, udělali by mnohem líp. Takže mám tam lamelák, opět matice tím vybráním dolů k tomu stroji a oškrabeme si nějakou rez. Jo, my tady oškrabem nějakou rez. Takže lamelák samozřejmě je dobrý ho používat, když chcete něco prostě nahrubo oškrabat, fakt nějakou rez někde. Když třeba zrovna třeba chcete lakovat nějaký blatník, nebo spíš svářet nějaký blatník a tak dále, nebo jako konstrukci, je to rozhodně rychlejší než to šmrdlat růčo šmirgrem, to byste se to z toho zbláznili. A já se teda na to jdu vrhnout, jo. Jenom lamelákem bruste pokud možno takhle, jakoby víc na plocho. Aby zašli celou plochou těch lamel. To jsou vlastně lamely šmirglu. Jo, pokud budete je takhle, pak samozřejmě tak je to obrousíte a ten lamelák půjde hodně rychle do kytek. Takže spíš takhle, jo. Na lamelách klidně si potom můžu snížit rychlost. Jak dlouho bych tohoto dělal ručně? Takovejhle lesk. Asi hodně dlouho. Schválně si můžeme i snížit rychlost. Jo, pozor ještě o roztočenou flexu, ať už tam je cokoliv roztočenýho, někdy nepokládejte roztočenou na stůl. Vždycky ji nechte dotočit v ruce. Hlavně to potom bude platit v tady těch zahrubováků, on je totiž hrozně těžký. A on než se dotočí, tak mu to strašně dlouho trvá, protože má velkou setrvačnost. Tak třeba na trojáka, jo, pomalejší to bude. Tak vidíte. Jak vidíte, ten kryt mě tam překážel, jo. Tady vlastně už jsem musel jít takhle, protože ten kryt prostě překáží, nějaký vůl ho vymyslel, jo. Tak si ukážeme zahrubovák. Když chcete vyříznout třeba nějaký čtvereček do něčeho, tak to uděláte buď to laserem, což asi každý zrovna doma nemá, anebo to uděláte tím zahrubovákem. Ten má tloušťku 6,4, tenhle ten konkrétně. Řezní mají 1 mm. Řezní se vlastně dělají od 0,8 po asi 1,6. Jo. A tyhle ty zahrubováky asi, ježiš, od kolika? Od 4, od 5 možná nejmenší jsem viděl. A i do těch našich přibližně 6. Jo. Ten je k tomu, že buď to něco takhle zabrušujete, anebo prostě uděláte něco takovýhleho, ale to vám bude hrozně skákat. Takže já tady třeba srazím tady ty hrany. To bych mohl udělat, můžete namítat, i tímhle tím lamelákem, to bych mohl. Jenomže ten lamelák bude hrozně ubejlat. Já ho na tom zničím. Lamelák si nechám radši na plochu. Na nějakou prostě fajnovou půl plochu. A na něco šeredného, jako tady ten hnusný roh, si vemu zahrubovák. Zvýším si zase otáčky, nebo výkon, na plný knedlík. Jak vidíte, hrozně dlouho se ten zahrubovák dotáčí. Tady jsem vlastně zkosil tu hranu. Ne, aby vás někde napadlo vzít si řezný kotouč a tím řezným to takhle dělat. Za prvý to neuděláte a za druhý ho budete jenom ohejbat a on vám potom prdne. To nedělejte. Jo? Tak teďka se přesuneme do druhé části. Já tady mám druhé ne, ale další. Mám tady třeba na vyzkoušení
například hliníkovou tyčku. Mám toho víc na vyzkoušení, abyste viděli, jak se s tím řeže. Hliník ten docela dost teče v tomto ohledu. On teda teče i ve velkosvorkách, ale tady uvidíme taky, že docela dost teče. A pak trošku brání té flexe. Jo, jak jste viděli, samozřejmě matička vybráním nahoru. A takhle vám tam občas zůstane. To je naprosto normální. Jo, vy si jenom z toho takhle vytáhnete. Takže mám se tam řeznej. Písmenka na rolu. Na střed. Pak se s tím zase teda drknu. No. Takže zase na střed, matičku. No, jako si to chytím. Je na středu. Takže si to můžu zmáčknout. Otočím si s tím, aby to šlo vážně zmáčknout. Stačí. Tak schválně, hliník. Je to nějakých 20 asi na 5, bych řekl. Tak jdeme na to. To je takový docela zvláštní smrad. Já jsem takovýhle smrad asi málo kdy cítil. Trochu se z toho zakouřilo, bacha, no to je horký, jo. Ten hliník přece jenom, on se tomu brání, tý flexe, no. On je takový měkký, on se jakoby rozlije, mně přijde kolem toho kotouče a představuje prostě docela velký odpor, bych řekl, jo. Na hliník budou samozřejmě jiný kotouče, tohoto je na ocel. Na hliník budou vhodný jiný kotouče. Teďka máme tady třeba tady úhelník, například. Pak tady máme denlištu, já jsem s ní zkoušel sekat. A pak tady máme nějakou kulatinku neznámou, jo. A teď tady ještě nějakou pásově uřízlou. Snou, ale ne, možná uřízla křivě, to ještě uvidíme. To je dvojka plech. Tak, dvojka plech, šířka nějakých přibližně 20. Schválně to zkusíme fiknout. A pak přejdeme na zkoušku výdrže. Na jednu baterku. Takže. Krásně. Jako máslem. Jo? Takže jak říkám, tady ta novější verze mě určitě přijde, že má vyšší výkon. Ty starší bylo vážně hrozný, to jste prostě také šolichali, furt se to zastavovalo, zpomalovalo to furt, já nevím co, jo. Ty starší prostě na tom byli hůř. Tak já si tam přehodím baterku. Dám si tam novou 4 ampér hodinovou. Plně nabitou. Jo. A jdeme řezat. Tak, tady mám třeba ten úhelník. Nebo Wingl. Z německého jazyka. Takže flexu beru do ruky s čerstvou baterkou. Nevím, jestli ji pořídíme vybít. Flexy prostě žerou, jako jo. To je prostě normální. Možná ten úhelník byl dost pevný, se ho tam trochu dál. Se nám kvůdit určitě nebude. Takže pořád mám na sobě brejle, to nezapomínejte, a zkusím to, nebo se doufám překážet, no možná budu. Jdeme na to. Jeden řez.
dobrý řez. Já už jsem teďka narazil tou flexou na, na náš svěrák. Takže si to posunem. Trošku teplejší to je, i přes ty rukavice. Nikdy bez rukavic nešahejte na ty horké věci, které se tam jako zrovna uřízly. Tak jdeme dál. Tady si můžeme všimnout, tady mi trošičku zahořel zinek. Já se toho všimnu, na videu to asi vidět nebude, protože to bylo z druhé strany kotouče. A tady trošku jakoby ze světla změnil barvu, mě se hodí z rukavice, jo. A změnil trošku barvu, to je kvůli té teplotě. To je jenom, když budete někde něco řezat, něco napřesno a je to třeba lakovaný, tak snažte se odebírat co nejmíň a hodně často plásnu. Kdybych třeba chtěl, kdyby třeba toho teďka třeba bylo lakovaný, jo, prostě s nějakou barvou, a bych to chtěl uříznout takhle podélně, tak radši budu furt měnit takhle tu pozici. Protože kdybych šel takhle postupně, tak v tom místě, kde já to řežu, vzniká hrozný teplo. A ta barva by se tam upekla. Takže prostě dělám takhle postupně, mezitím mě tohleto vychladne, než co jdu sem, a zase pokračuju dál zase od znova. Takže to máme. Raz, dva, tři, čtyři. Zatím to nic nebylo. Ta flexa bylo znát, když jsem přitlačil, že zpomalila, ale nezastavila se. Jo. Ty starší flexy, ty se vlastně zastavily naprosto i hned, co jste zatlačili. Já teda kvůli tomu jsem chtěl pořídit i performancku, ale co mám tady tu, tak jsem zjistil, že ji možná ani nepotřebuju. Já flexím jenom vážně občas, jako na aku, jakoby s akuflexou, jo. Tak samozřejmě flexon na 230 je jakoby samozřejmě lepší možnost. Tak já ji zase pustím a jdeme zase řezat dál. Jo, nepřikrývejte nikdy tady ty a hlavně si nestrkejte rukavici do krytu, jo. Sem, tady třeba to můžete třeba držet, ale nikdy ne tady, protože pak vám to stáhne dovnitř. Jo, tady máte dost času na to, smrknout rukou pryč, ale tady ne. Jo. Viděl jsem tam modrý plamen. Něco v tom je. Já si říkal, proč to nechce projít. Podívejte se. Jo. Mně tam vznikl nějaký modrý. Tady jsem to řezal normálně. No, se mě moc nelíbí. Tak to fiknu trošku dál. Takže řekněme, že půl řezu, nebo on skoro celý, protože na tom jsem ztratil docela dost, na tomhle tom.
zkusím nový kotouč. Zkusím nový kotouč. Kdyby to nebylo už tím, že jsme ho docela nějakou část odebrali, to by taky mohlo být. Jo? To by potom bylo pro náš test trochu neobjektivní. Takže fungl nový kotouč, nikde nepoužitý, jo? Utáhnu, stačí. Je teplejší, trošičku, nezdá se moc. Posuneme, tak to bylo kotoučem. Jak se mu moc nechtělo, ale ten modrý plamen to asi zahořel nejspíš jinak, nevím, nejsem svářeč, abych to věděl. Takže s tím novým kotoučem zase jedeme dál. Při tomhle tom řezu už bylo znát, že je trošku slabší, jo. Juuu! A jsme na konci baterky. Chlastá jak blázen. Ale my dojedeme, dokud to půjde, jo. Aby jsme měli vážně šejna o tom, co to vydrží. Tak, další tady. Pak je spočítáme. No. Trošku teplejší je. Ale rozhodně míň než ty předchozí kusy. Ty předchozí vlastně mě trochu hodně velký problém s mazáním. Tam je takový hypoidní soukolí. Tam máte vlastně velký kolečko a malý kolečko, to je pastorek z motorku. A ono nebylo namazaný. Tak to byl problém u těch prvních flex od Parkside. Má s tím problém si myslím, že i Bosch, ne, DeWalt v některých flexách. Takže my jedeme dál. Baterka letí dolů jak kámen, jo, ale my ještě pořád flexíme.
Já už teda nebudu trápit, už bylo vážně znát, že postradala výkon. Takže my se teďka spočítáme, máme tady dva šíleně horký, potom tři, čtyři, pět, ten můj špatný kotouč, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct a čtrnáct. Takže my jsme udělali 14 řezů tady toho vinglu. Já si tady vezmu, já už se teda, sundal jsem si vrejle, protože už teďka flexit nebudu. Sundám si i rukavice a my se jenom změříme jeho rozměry. Abyste viděli pro obrázek, čeho je ta flexa schopná. Je to trošku teplejší, trošku víc teplejší. A tady je šupléra, takže tloušťka je nějaký 3 mm. A rozměr je standardních 30 na 30. Jo? Takže tolik k Parkside a ku flexe na jednu. Co je teplá. Já si jdu ohřívat, jo? Baterka je docela teplá. Fouká z ní i docela teplý vzduch, když do ní fouknu. A stroj, ten tady je úplně studený, tady je trošičku teplý od té baterky. Tady je, má nějakých 45, 40 spíš. A motor je taky trochu teplejší, jo. Ale dá se říct, že ta flexa se v pohodě uchladila, ani jednou mě nezastavila a začala váhat teprve až potom, co ta baterka byla vybitá, což je naprosto logický a naprosto očekávatelný, jo. Ty starý flexy se prostě, jakmile bych zatlačil, tak už se prostě vypínaly. Pak, když jste s tím flexili trošku díl, řekněme dva tyhle ty mý řezy, tak jste ji museli odložit. No, vlastně neměl žádnou jinou možnost, protože ona sám zastavila. Museli jste ji odložit a nechat ji vychladnout. Jo, to bylo hrozný, hrozný, neskutečný hruza, yes. Tohle to je vhodně lepší, tady ta se nezastavuje, tahle ta se nevypíná na několik minut pro to, aby se ochladila a je naprosto v pohodě v tomto ohledu. Takže na jednu 4 ampér hodinovou baterku uříznete 14 tady těch vinglů třicítkových. Jo? Tak, já jenom pro rejpaly, který by řekli, no ale já jsem s tou 2 ampér hodinovkou taky něco uříz. Tak si ukážem, jak to řeje s 2 ampér hodinovkou. Chudák baterka, tam mě dá přes držku. Takže řezný kotouč, vypnutý spínač, můžu vložit baterku. Mám to na šestce, vezmu si brýličky. A schválně, jak se řeže s tou 2 ampér hodinovkou. Neskoušejte to doma. Fuj, tady blik. Nedělejte to. Roztočím. Už ji nebudu dál trápit. Myslím, že jí to stačilo. Jak jste viděli, jakmile jsem zajel, tak zpomalila a už to nešlo. Opravdu do té flexi používejte tyhle ty 4 ampér hodinovky. Když si koupíte s baterkou a s nabíječkou, tak tomu i 4 ampér hodinovku dostanete, jak už jsem říkal. Jo? Tak, to bylo k mý recenzi na zelenou Parksideovou flexu všechno. Jedná se samozřejmě o komutátorový motor, který má uhlíky. To znamená, že tím má omezenou životnost, ale řekl bych, že znáte, v tom případě ta životnost motoru přebije možná některé jiné části té flexy. Jo? Nepoužívejte 2 ampér hodinovku. Pamatujte, co jsem řekl. Ty bezpečnostní vlastně je důležité dodržovat nějakou bezpečnost u toho řezání té flexy a ještě k těm baterkám. Netrapte je, když jsou vybitý a netrapte je, když jsou horký. Já jsem vám takhle chtěl prostě ukázat, jak prostě v nějakým krátkém sledu uříznu strašnou hromadu těch vinglů, což šlo. Čekal jsem, že se vypne, čekal jsem, že se přehřeje, že ji budu muset nechat chladit. Neudělala to. Jo, prostě furt v zápřahu, krom toho, co jsem tady hral ten nový kotouč.
A furt v zápřahu a naprosto krásně 14 řezů. Jo. Takže za mě tohoto novou verzi, tu vylepšenou, už můžu doporučit. Jo. Tu starší s tím červeným krytem, ať už tu 115 nebo to 125, co byly dvě, tak tu vám nedoporučuju. Sám jsem ji dával na reklamaci. Tak my se uvidíme u nějakého dalšího videa, kde si opět ukážeme nějaký nářadí. Tak garážovýmu flexení zdar.